Před těmahle zápasem si tady objednal nový dresy z Google Shopu, celkem 4 nový dresy plus jeden speciální bonusový, to uvidíte. Který jsem si bral, tak tu byl dres Bayernu Leverkusen, doslova Patrik Schick, který teďka jako otočil zápas. No a tenhle dres jsem si teda objednal, ale jelikož Leverkusen už vypadl, tak bohužel Ligu mistrů nevyhraje. Každopádně tenhle dres mám. No a ještě pro vás mám jednu informaci o všechny dresy, které uvidíte dneska v tomhle videu, tak si budete moct zasoutěžit, ale pro více informací sleduj nadále tohle video. Takže první dres, který tu mám, tak je tady Bayer Leverkusen, ale ten, jak už jsem říkal, vypadl. Samozřejmě z předchozích unboxingů tu mám i dres tady Bayernu Mnichov, konkrétně Harryho Kanea, takže ten bude v soutěži případně taky. No a pokud vy byste si chtěli koupit nějaký fotbalový dresy, tak můžete na stránce Google Shop, když tak odkaz máte dole v popisku. No a když při nákupu zadáte promokód CABIK15, tak dostanete 15% slevu na celý nákup. Další dres, co jsem si tu bral, tak byl dres Liverpoolu. No ale tahle predikce u mě zase byla taková špatná, protože Liverpool dál nepostoupil, ale mám tady teda dres, který musím říct, že se mi teda moc nelíbí, Liverpool by to měl zlepšit. Každopádně dres Liverpoolu bude taky v soutěži, kdyby někdo chtěl Mohameda Salaha, tak si ho pak může vybrat. Takže dres Liverpoolu, já ho tady odkládám. No a máme tu teda zápas. Tak je tentokrát prostě bílej klasický domácí dres, aby to byl takzvaný bílej balet. No a opět Kylian Mbappé, protože o tom je vždycky největší zájem, takže kdybyste vyhráli soutěž a chtěli Kyliana Mbappého v bílý nebo oranžový verzi, tak ho tady pro vás mám připravený. Koukejte se na to. Krásný dres, novej, totální luxus. Ještě takhle krásně zabalený, anebo novej dres Barcelony, o který možná bude ještě větší zájem, protože tu máme dres Lamina Jamala, dámy a pánové. Krásný gól, který dával. Lamine Yamal teďka v Barceloně opravdu září, takže kdyby měl někdo zájem o dres Barcelony, až vyhraje soutěž, tak samozřejmě může si ho vzít. No a kde soutěž najdete? Tuhle soutěž o dresy najdete na mém Instagramu CABIK Official, takže pokud mě tam ještě nesledujete, ještě tu mám teda jeden bonusový dres, protože na stránce Google Shop nenajdete pouze fotbalový dresy, ale nyní tam najdete případně i takovýhle dresy jezdců Formule 1. Takže pokud sledujete Formule 1, tak si tam můžete vybrat i nějaký takovýhle dres. Já jsem si tentokrát vzal tady dres Red Bullu, ale Formule 1 nesleduju, takže omlouvám se všem fanouškům jiných stájí, ale já mám nový dres. Pokud máte zájem o nějaký podobný, tak se koukněte na Google Shop. OK, teď už je to z tohohle videa opravdu vše, tohle je moje predikce, jsem zvědavý, jestli to vyjde, jestli opravdu bude El Clasico ve finále Champions League, bylo by to fakt hustý. No a podíváme se na to, až bude finále, jestli jsem to predikoval dobře. To je vše, mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Tak zatím. Zdarec.